roleplay. Takže, tak. Jak by se něco pokazilo, tak mi povedzte do komentára, lebo já mám nové sluchátka teraz. Já mám to můj nový kamarád. Teda nie nový, starý, už před rokom ho mám. A já jsem trošku nachladnutý. Kamoš. Já budem flexit, že máte ještě také auto. To není jediný. Jak flexí. Wow, ty vole. Víš, já má? Jak úplně flexí. No dobré, ale v této hře nejde o to, aby se flexili, takže jdem na nový server. Takže už jsem našel